Omlouvám se, hoši, já jsem to... No, fanoušci, já jsem prostě chtěl udělat zvukový video, ale trochu mi nic trochu nepomáhalo. Navíc to je to video z toho, že neudělal jsem pár shortů, tak jsem prostě udělal váš video, protože to jsem video pro vás. Za ty 3 shorty nebo 4, 5, nevím kolik jsem to už nenatočil. Jinak ještě budu na updateu ve Strbinot, budu točit, doufám, že se zvukem, pokud ne, tak já zase budu používat tu hlasovku. Takže užijte si tohle video a doufám, že se samo nedá jako za short. Doufám, že to bude normální video. Ještě můžu vám říct, že tahle hra byla s kamarádem, abyste si nevšimli, že to hraju sám s kamarádem. No tak, čau.